Kdybych řekl před 10 000 lety člověku, měl by se víc hýbat, zaklepal by si na čelo a řekl by si, že jsem blázen. V té době byl neustálý pohyb přirozený. Naopak, člověk v tu dobu potřeboval šetřit energii, kterou utrácel pak hlavně za zajištění potravy, která mu pomohla přežít. Dnes se však situace změnila. Máme často sedavá zaměstnání, MHD do 1 kilometru, či všude jezdíme autem, a tak je zásadní pro nás si pohyb začít suplementovat. Proč je pohyb tak důležitý? Možná jste někdy přemýšleli o budoucnosti lidstva. Viděli některé filmy, které vás mohly vést k tomu, jak se v budoucnosti budou lidé méně hýbat, jak budou tloustnout nebo přecházet do virtuálních realit a tam odžijí život. Čím více se však v problematice pohybu a jeho vlivu na zdraví budete vzdělávat a spatříte, čemu všemu je pohyb prevencí, tak vám tyto představy pravděpodobně narušíme. Co totiž zjistíte, je, že pohyb je například jednou z nejlepších prevencí poruch mentálního zdraví a neurodegenerativních onemocnění, které jsou v dnešní době na vzestupu. Naštěstí, když nastane problém, lidstvo či jednotlivci mají tendenci ho řešit. Dnes se již předepisuje pohyb jako léčba, ale k tomu více v dalších videích tento týden. Jak tedy nahlížet na pohyb? Pohyb je primární funkcí naší nervové soustavy. Mozek a nervová soustava je tu pro tělo a tělesný pohyb, ne obráceně. Pohyb je kromě spousty dalších věcí zcela zásadní, jakožto odpověď našeho organismu, jak se vypořádat se stresem. Pohyb je totiž v evoluci úzce svázán se stresem. Proto v našem těle při pohybu dochází k zapínání mechanismů, které se stresem dokáží do určité míry vypořádat. A to je i důvod, proč se po intenzivnější fyzické aktivitě cítíme tak dobře. Jak jsme si říkali v týdnu o stresu, když se dostaneme do stresu a spustíme například v jednačce boj, jako mod boj nebo útěk, jelikož si na nás třeba šéf neoprávněně otevře pusu, co se v té době stane s naším tělem? Dostane se do stresu, spustí se chemikálie, to všechno známe. Jednoduše, přirozená reakce těla by byla pohybem, útěkem nebo útokem. My však nemůžeme udělat ani jedno. Společnost nám nasazuje pomyslná pouta a tak mnozí z nás nejsou schopni adekvátně zareagovat pohybem. Protože roztůrujeme to naše tělo na nejvyšší otáčky, jako bychom chtěli vyhrát náš životní závod. Avšak v okamžiku startu hupneme na brzdu, což pro naše tělo není moc dobré. A jako bonus si mentálně danou situaci budeme po zbytek dne přehrávat v hlavě, často i následující dny, a ještě se teda mentálně a skrze to chemicky znovu neustále připravovat na ten životní závod, který nikdy neproběhne. I proto je obrovsky fascinující, jak je pohyb a stres provázán. Vemte si, kdybychom si po této situaci šli pouze zaběhat. Po doběhnutí se problém najednou nezdá tak vážný, není tak důležitý, nebo je někdy dokonce úplně pryč. Aniž bychom dostali nějakou novou informaci, tak se problém utlumil. Pohyb je tedy pro nás evolučně mechanickou odpovědí na stresové události. Možná vám nakreslím ještě jeden obrázek, ať si to úplně sedne. U zvířátek se často stres spustil, když utíkali před predátorem. U nás se spustil stres, když jsme taky utíkali třeba před predátorem. A reakce na stres u obou byl tedy boj nebo útěk, což je vlastně pohyb přece. Proto v dnešní společnosti plné stresových podnětů je hýbat se naprosto esenciální pro naše zdraví a předcházení následků stresu, které, jak už víme, můžou dle studií za 6 až 9 návštěv lékaře z 10. Takže pohyb může být neskutečně efektivní preventivní proces. Pohyb však neovlivňuje pouze fyzické zdraví, ale jak jsme si naznačili, je zcela zásadní pro mentální. Dokonce se začíná považovat jako za jednu z nejlepších intervencí u některých psychiatrických onemocnění a jako prevence právě zhoršeného mentálního zdraví.
Taktéž neustále vycházejí studie o tom, jak pohyb pomáhá proti kardiovaskulárním onemocněním a hlavně těm neurodegenerativním, jako Alzheimerova demence či Parkinson, které, jak víme, postihují stále větší a větší množství populace. Jasně, teď si možná říkáte, jo, pohyb, to je dobrý, to znám, budu zdravější. Ale ten efekt mnohdy není vidět po jednom cvičení, nebo mnoha. Ten efekt se bude týkat celého našeho života, jeho kvality, délky a vůbec našeho celého subjektivního prožívání. Chtěl bych teda tady s vámi vystavit, nebo pro vás vystavit důležitost pravidelného pohybu, protože to je obrovsky důležité. Možná to nejdůležitější hned po kvalitním spánku, co pro sebe a zároveň pro své okolí můžeme udělat. Pohyb je natolik komplexní, že ovlivňuje veškeré procesy v našem těle a má dalekosáhlé důsledky pro všechno, co děláme a jak žijeme. Efekt se dostaví pomalu, ale jistě. Zásadní je pravidelně něco dělat, pravidelně se občas spotit. A nejde jen o to, nejde jen o intenzivní fyzickou aktivitu, je to o chůzi, která je esenciální pohyb pro lidský organismus. Pohyb je taktéž zcela zásadní pro kvalitu našeho života v pokročilém věku. Další věc je tedy funkčnost našeho pohybového aparátu. Ta totiž v pokročilém věku koreluje s kvalitou života a tím pádem i zdravím. Chceme směřovat ke schopnosti udělat dřep i v 70, 80 a dál. Chceme být funkční i v pokročilém věku. A čím funkčnější je tělo, tím funkčnější je i mozek. Věk nás tedy nemusí omezovat. Zeptejte se babiček z města a babiček z vesnice. Zdali jsou schopny udělat dřep. Nebo dokonce klečet. Často hlavním rozdílem mezi nimi je pouze ten pravidelný pohyb. Pokud tedy chceme snížit pravděpodobnost návštěvy doktora z důvodu stresových onemocnění, riziko srdečních onemocnění, pokud chceme snížit riziko mentálních nemocí a pokud chceme být i v pokročilém věku aktivní, tak začněme využívat pravidelný pohyb už dnes. A jako bonus, pro někoho z vás, komu to může přijít málo, pohyb je zcela zásadní pro produkci nervového růstového faktoru, látky zvané BDNF, která pomáhá zvyšovat neuroplasticitu a neurogenezi. Díky tomu náš mozek může fungovat ještě lépe. A jak jsme si naznačili, pohyb není jen o tom jít do posilovny, jak říká Ben Greenfield. Zásadní je pohyb, který děláme v průběhu dne. Možná nám to nepřijde, ale to, co děláme přes den, se sčítá. A často pak ani tu odpolední posilovnu naše tělo nepotřebuje. Co mám tedy v průběhu dne dělat? Nastav si budíky, nastav si upozornění na aktivitu. Když sedím delší dobu v kuse, tak například každých 45 až 90 minut vstát a udělat pár dřepů nebo klečet. Vytvořit si nové zvyky a navázat si dřepy nebo jiný pohyb na nějakou další aktivitu, jako je chození na záchod, pití vody nebo cokoliv jiného tě napadne. Každé ráno si zvyš tepovou frekvenci. Pravidelně se protahuj, chůze, jak jsme si řekli, je zásadní. Projdi se na místo ježdění pár zastávek MHDčkem. Obměňuj cesty, tím zase optimalizujeme další systémy v mozku. Jaký je nejsnazší krok? Udělej krok. Choď víc, měř se, zjisti, kolik za den nachodíš kroků. Mohou ti k tomu pomoct různé, volně stažitelné zdarma aplikace, kde si můžeš dát jako cíl udělat 10 000 kroků. Co nám tedy pravidelný pohyb poskytne? Lepší náladu, snížení zánětu je skvělý například v kombinaci s učením a s přírodou pohyb ještě více podpoří imunitu. Co si teda z tohoto videa odnést? Pohyb je ultimátní prevencí pro neurodegenerativní, srdeční a psychologické onemocnění, které aktuálně sužují naši společnost. Budeš-li se pravidelně hýbat, zlepší se ti nálada, sníží se ti zánět v těle,